Děkuji za pozvání do této konference. A já jsem v podstatě s Dirašantou se skontaktoval, že já mám vlastně dva body, které jsou v této těch 64 principech komunity. Mě utkvěly dva pro mě důležité body, a to je bod číslo 39, ve kterém je řečeno, aby nás naučil, jak mu sloužit, zjevuje se nejvyšší osobnost božství jako duchovní účel. A dále potom stejný, víceméně stejné tematické pole, pokud vezmeme útočiště u lotosových nohou duchovního učitele, buď iluze, strachu a neštěstí. Pokud se modlíme o jeho milost bez jakékoliv duplicity, tak nás duchovní učitel posvětí veškerou přízní. Já mám před sebou krásnou knihu o Bhaktisiddhantovi Sarasvatýmu Thakuru ve třech dílech, kterou vydal už několik let dozadu Bhaktivikáš Svámí. Je to velice objemná literatura, jsou to tři díly celkem přes 1000 stránek, ve kterém se snaží nějakým způsobem ten život a kázání Sily Bhaktisiddhanty Sarasvatýho přiblížit většímu publiku. Je pravdou, že Sila Prabhupáda velmi málo hovořil o Rady. A pokud o něm hovořil, tak o něm hovořil velmi pregnantním způsobem. Jednou se ho ptali, jestli by mohl popsat Bhaktisiddhantu Sarasvatýho Thakura, a on řekl, že to je prostě vajkunský člověk, že pochází z Vajkunty. Na to bych navázal tady statí, kterou jsem právě našel v této knize o Bhaktisiddhantovi Sarasvatýmu Thakurovi. Šila Bhaktisiddhanta Sarasvatý popravdového guru, že přichází mimo tento hmotný svět. Tady cituji. Pouze ti, kteří sestoupili z duchovní úrovně, mohou o této duchovní úrovni mluvit. Nikdo z tohoto světa nemůže hovořit o duchovní úrovni. Když se živá bytost, když se živé bytosti poštěstí a o tomto duchovním světě takovéto osobnosti, která z toho duchovního světa přišla, potom má možnost poznat charakteristiku Vaikunty. Nelze pochopit transcendentální náměty skrze hmotnou nebo světskou učení. Není také dobře, abychom dělali kompromisy mezi světskými a duchovními tématy. Pokud máme štěstí, a tady říká tady Bhaktisiddhanta Sarasvatý to přímo to slovo, pokud máme to štěstí, potkáme Vaikuntáka nebo vaikuntskou osobnost, Vaikunta man. Proto Sri Chaitanya Mahaprabhu říká v Chaitanya Charitamrite, Krishna jodi kripa kona bhagyavan, guru antaryami rupe shikayapan. Pokud se někomu poštěstí, pokud se podmíněné duši poštěstí, Krishna jako nadduše v srdci a duchovní učitel, který je viditelný, osobně této podmíněné duši pomohou v jeho cestě zpět domů. Dále je zde popsáno další charakteristiky opravdového guru. Sádhu je ten, který nás může osvobodit od pochybností. Nechceme žádné špatné světské poznání. Sádhu mi stále dá to nejvyšší dobro. Měl bych se spřátelit s takovýmto vaišnavou, který chce moje nejvyšší blaho.
Abychom dosáhli nejvyššího prospěchu ze sádu sanghy, měli bychom být stále připraveni vzdát se světských vztahů. Pokud máme tu nevýstupné štěstí setkat se se sádu nebo opravdovým oddaným, budeme osvobozeni a budeme uleví se nám z hmotné existence, abychom dosáhli toho opravdového cíle. Opravdový sádu nám stále a nepřetržitě bude dávat transcendentální poznání a transcendentální službu. Opravdový oddaný nemá slova, která jsou jiná než oslavování a služba nejvyššímu pánu. Takže tady je důležité pochopit, že jen ten, který opravdu přichází z duchovní úrovně, může o této duchovní úrovni mluvit. Prabhupáda někdy taky říkal, že materialističtí vědci a různí jako učenci a tak dále, když hovoří o Krišnovi nebo když hovoří o jeho transcendentální povaze, a nebo když se snaží učení, jak je popsáno samotným Krišnou v Bhagavad Gītě, tak jsou to vlastně osobnosti, které se podobají těm včelám, které polétávají kolem lahve plné medu, ale nejsou schopni vychutnat ten med. Pokud chceme vychutnat ten med, tak existuje autorizovaná metoda, a to je otevřít tu lahev a teprve potom můžeme ochutnat tu sladkost toho medu. Jinak ten med vypadá jako med, můžeme olizovat tu lahev, ale nedostaneme se k té esenci a zůstaneme stále na té mentální či intelektuální úrovni. Takže duchovní učitel je posel z Vaikunty. A je řečeno Bhaktisiddhantou Sarasvatým Thakurem v těchto principech, že nejvyšší pán se zjevuje, abychom se naučili mu sloužit, tak se zjevuje jako duchovní učitel. A dále potom je řečeno, že duchovní učitel, pokud vezmeme útočiště u lotosových chodidel opravdového duchovního učitele, může být osvobozený od iluze, strachu a nevědomosti. Distress jako strachu a obav. Takže v našem případě je pochopit princip duchovního učitele. Duchovní učitel není vzdělanec v tom světském slova smyslu. Duchovní učitel může být v podstatě, jak to vidíme v naší parampaře, i celkem analfabeta. Nejlepší příklad tohoto je samozřejmě skutečnost, že Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur, který nejenom, že byl poslem z Vaikunty, Vaikuntamén, ale současně vyučený vzdělanec ve všech oblastech, ať už je to matematika, ať už je to astronomie, logika, měl obrovskou paměť. Bhaktisiddhanta Sarasvati byl Shrutidhara. To znamená, všechno, co se jednou naučil, nikdy nezapomněl. Všechno, co četl, stále věděl, co to je. Ale nicméně Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur, ač byl takto pokročilý, řekněme, a v učenosti a současně byl Vaikuntamén, nicméně přijal, nebo se snažil, ze začátku to nešlo, ale snažil se přijmout jako svého guru Gaura Kishora Dáse Babadžího Maharáže, který byl v podstatě analfabet, který žil způsobem, který nemůžeme ani v dnešní době popsat jako duchovní život, protože všichni vidíme duchovní život jako jakýsi ulízaný a vyžehlený styl života s krásným safránovým dhotí a obrovským tilakem na čele a tak dále a tak dále. Prostě vidíme toho guru jako, řekněme, osobnost čistou a průzračnou a svítící a tak dále. Ale Gaura Kishora Dáse Babaji záměrně schovával tuto tu identitu a žil na břehu Gangy v Navadvípu způsobem, který byl tak extravagantní, že lidé se prostě nechápali žít. Ale nicméně on byl tak
tak osobně tak pokročilý a jeho láska k pánovi Čejtaňové Mahaprabhuovi byla tak ryzí a bezelstná, čistá, že Bhaktisiddhanta Sarasvati netoužil o něč víc, než dostat zasvěcení od něho. Tohle to je přímo jako řekněme, důkaz toho, že duchovní učitel není osobnost, která přichází z tohoto světa a je nějakým způsobem, ale je to osobnost, která opravdu reprezentuje, stejně tak jako reprezentuje nějaký prezident svou zemi, tak stejně tak reprezentuje guru, duchovní učitel, duchovní svět Vaikunty, který je beze strachu právě, ve kterém neexistuje ani narození, ani smrt, ani stáří, ani nemoc. To je vaikuntská atmosféra. A z této vaikuntské atmosféry nepřichází sám ve smyslu, že by byl nějakým způsobem, jak se říká anglicky, self-made man, sám učiněný, ale přichází v posloupnosti duchovních učitelů, ale je seberealizovanou duší. To je právě ta osobnost těch čistých oddaných, čistých vaišnavů, oddaných pána je, že v podstatě jsou osvíceni, svítí sami od sebe. Děkuji my nesvítíme, protože nereprezentujeme Vaikuntu. Ale když Prabhupáda nebo Bhaktisiddhanta Sarasvati se mezi námi objeví nebo objevil, tak okamžitě svítí a osvícuje nás všechny, abychom pochopili podstatu to, co znamená Vaikunta. To znamená existence beze strachu. Že tady máme všichni strach, že něco ztratíme. Zdraví, ztratíme naše peníze, ztratíme naši reputaci a pořád máme strach z něčeho, že něco ztratíme, anebo máme obavy o to, abychom získali to, co chceme získat. Prostě jsme stále mezi to dvojakostí, iccha, dvejša, samutvina, čili dvojakost. Ale oddaný, který je ve Vaikuntě, Vaikuntamén, ten tyhle ty obavy vůbec nemá. A proto byl Prabhupáda a Bhaktisiddhanta Sarasvati, jeho guru Maharaj, anebo Gaurkishordas Babaji Maharaj, naši guruové v posloupnosti, tak neuvěřitelně atraktivní a osvícení ne vzděláním a filozofickým, bych řekl, výši jejich filozofického uvažování, ale tou čistotou, protože byli Vaikunta people. Neměli strach z ničeho a po ničem nebažili a byli naprosto spokojení, transcendentálně extatičtí. To bylo asi tak všechno. Na závěr bych řekl takovou malinkatou lílu, která se mnou zůstává až do dnes. V roce 1981 jsem byl ve Vídni v templu a přesně v tento den odchodu Bhaktisiddhanty Sarasvatiho Thakura jsem si domluvil v klášteře Premonstratu poblíž Vídně s opatem schůzku, abych mu předal kompletní Sri Chaitanya Charitamritu. Pan opat mě přijal, ačkoliv byl tak sváteční, a asi jsem s ním strávil půl hodiny vysvětlováním, kdo byl Sri Chaitanya Mahaprabhu a jak je Sri Chaitanya Mahaprabhu hnutí a poselství důležité pro současnou společnost. A pan opat mě poslouchal věrně a potom nakonec říkal, že vy jste teda opravdu, jako vy, ne já, ale to naše hnutí Chaitanya je opravdu evangelické hnutí, které rozšiřuje vědomí Boha v době, kdy lidé čím dál tím víc ztrácejí výhorší, co se může stát, ať už jsou katolíci, protestanti, cokoliv. Ale nejhorší je, že lidé ztrácejí víru v Boha, že nemají víru v Boha. A to mi říkal pan opat, já jsem byl velmi jako mile překvapen jeho pozitivním přístupem. Koupil si kompletní Chaitanya Charitamritu v němčině a poděkoval mi. No a když jsem se vracel zpátky do chrámu, to bylo ještě, myslím, do konce neděle, tak jsem si říkal, no teďko jsem určitě potěšil Bhaktisiddhantu Sarasvatiho Thakuru. A já myslím, že do dnešní doby tam mám u něj nějaký takový malinkatý vroubek, že jsem ho potěšil tím, že jsem tehda na jeho den odchodu prodal kompletní Chaitanya Charitamritu, jednu z nejdůležitějších duchovních autorit křesťanství nebo katolické církve v Rakousku. Tak Hare Krishna.